Krásný den, já vás všechny moc zdravím a vítám vás u druhého vlogmas, kde zase budou různý útržky z mýho týdne. Jinak co se týče té výzdoby, tak v prvním vlogmas jste mohli vidět část výzdoby mýho bytu a jinak já jsem si ještě na svůj kosmetický stolek dala vánoční hvězdu, krásnou, kterou jsem dostala od kamarádky. Takže to mě moc potěšilo, to uvidíte taky v tomto videu. A taky jsem si ještě koupila adventní věnec. Letos jsem si chtěla koupit adventní věnec v květinářství Kytky od Pepy. A když jsem měla jeden den dovolenou, tak jsem jela na Anděl. A tam právě jsou farmářské trhy. A tam teda žádný adventní věnce zrovna neměli. A pak jsem obešla ještě 3 pobočky a právě na jedné z nich mi slečna říkala, že ten den zrovna adventní věnce nedodali. A potom následující den, kdy já jsem byla mimo Prahu, tak jsem viděla fotky, že teda na trzích je spousta nádherných věnců. Jenomže mezi tím už jsem stihla dojít do Oby a tam jsem si teda vybrala dle mýho názoru krásný adventní věnec, který mě teda vyšel na 250 korun, což je super cena. Je takovej jednoduchý a moc se mi teda líbil, proto jsem si ho koupila. Minulý rok jsem adventní věnec vyráběla a ten předminulej taky. Ale letos nějak asi nebyla ta správná energie na tu výrobu, takže jsem si říkala, že si adventní věnec koupím, ten teda taky uvidíte v tomto videu. Dneska mě čeká sraz s kamarádkama, takže včera jsem pekla šneky, klasika na listový těsto jsem dala rajčatovou omáčku, já miluju ty různý druhy rajčatových omáček z Lidlu a dost často je teďka, ať už na pizzu nebo na ty šneky používám. A potom jsem tam dala šunku, hermelín a to je všechno. A ty šneky jsou fakt výborný. A to je tak asi na úvod tohoto videa úplně všechno. Užijte si ho. Týden jsem se byla podívat i v Tigru, protože jsem si chtěla koupit nějaký balicí papír. A musím říct, že jsem ráda, že jsem si to koupila právě v Tigru, protože se mi líbí, že na tom balicím papíru jde poznat ta kvalita. Ten balicí papír krásně drží, hezky se mi do toho ty dárky balí. Já už jsem teda nějaký dárečky balila, protože včera jsem se zase ještě viděla s jinýma kamarádkama,
se kterýma nevím, jestli se stihneme vidět do Vánoc, takže už jsme si dali vánoční dárečky a vzala jsem si tady tento krásný obyčejný zlatý a potom takovej nádherný třpitivej červený, jinak je to teda 70 cm krát 3 metry. A co se mě tam taky zalíbilo, byly tady ty sady, kde je teda stužka. Ta je úplně nádherná, vypadá na tom dárku fakt krásně. A ještě zároveň u té stužky byly i tady tyto ozdobné mašličky. Tady to stálo asi 30 korun a ty balící papíry, myslím, 50. A mají tam právě různý druhy, jak barevný, tak takový ty obyčejný. A potom jsem tam brala na dárečky ještě tady ty, teďka nevím, jak se tomu říká, úplně mi vypadlo to slovo, dárkový štítky. A ty jsou z obyčejného kartonového materiálu a na tom je teda srdíčko. A je jich tam 10, stálo to 30 korun. Když si chci udělat rychlej oběd, tak ráda volím bulgur a zároveň udělám na pánvi nějakou směs, ideálně třeba z potravin, co už potřebuju dopotřebovat. A tady jsem si na cibulce udělala cuketu, červenou papriku, tofu. Tohle jídlo bude chutnat i vegetariánům, kdo chce, tak si tam může dát jakýkoliv maso. Je to výborný, rychlý jídlo, zdravý a mně se na tom líbí to, že je to fakt extrémně rychlý. Dobré ráno, já vás všechny moc zdravím a dneska je 1. prosince, já jsem měla náladu na tohle líčení a na takový vánoční outfit. Vzala jsem si červený bodičko, to je asi můj nejvíc nošený kousek, který mám a nosím ho moc ráda, protože je pohodlný a jednoduše báječný. A taky jsem teda i po dlouhé době měla chuť na červenou rtěnku. No a co se týče šperků, tak nevím proč, ale dneska jsem na sebe vzala šperky, které jsem dostala za dokončení studia. Jednak tady mám tento výrazný prstýnek, který já jsem si vybrala za to, že jsem udělala maturitu. A tehdy se mi moc líbil. Je takovej fakt jako výrazný, určitě to třeba nebude styl každýho, každopádně mě se na mě líbí. A musím říct, že i když jsem si ho vybrala před 10 lety, tak i teďka se mi ten prstýnek pořád líbí. No a co se týče náušnic a řetízku, tak tady tu sadu s opálem jsem zase dostala od našich za inženýra. A strašně moc dlouho jsem tady oba dva ty šperky neměla na sobě. Takže dneska jsem měla takovou náladu se jako víc vystrojit. A říkala jsem si, že šperk je podle mě pro ženu fakt jako krásný dárek. Stejně jak jsem mluvila v 1. vlogmas o té květině, tak si myslím, že i šperk udělá ženě radost. Nebo určitě schválně mi ženy napište, jestli vás samotný šperk potěší, jestli rádi dostáváte šperky. Já asi úplně nejradši právě dostávám náušnice, ale v posledních třeba 2 letech jsem si fakt zamilovala i řetízky, protože nějaký řetízky mám a moc ráda je nosím. A i teda vždycky, když mám jako na ruce prstinky, tak se taky s tím cítím hezky. Takže co se týče šperků, tak za mě je to určitě skvělý dárek. I když tady to video by se mohlo dostat k více mužům, aby se třeba inspirovali.
Víte, co mám ráda? Když přijdu vymrzlá zvenku, můžu si udělat teplej čaj a pořádně se zachumlat do teplýho oblečení. Já jsem si upřímně říkala, že letos by mě na Vánoce, mě osobně, potěšila nějaká huňatá deka. Pořádný chlupaťoučký a huňatý ponožky, nějaký fakt teploučký a ideálně i nějaký plyšový pyžamo. A to jsou věci, které by mi udělaly fakt letos úplně tu největší radost. A jelikož je to vlogmas, tak já jsem tady v pozadí rozsvítila světýlka, aby jsme měli tady tuto atmosféru. A musím říct, že aktuálně ze sebe cítím strašně krásnou energii. A cítím takovou energii, kterou už jsem dlouho si myslím podle mě neměla. A nebo pro mě dlouho je i více dnů za sebou, protože já jsem člověk, který je vnitřně rád veselý. A musím říct, že jelikož už je večer, není to osvětlení nějaký super, ale ta energie je skvělá a to, co chci prostřednictvím videí přenášet, je právě hlavně ta energie. A taky si teda říkám, že já ty videa natáčím pro radost a hlavně proto, aby byste taky měli nějakou formu relaxu jednoduše, když fakt chcete vypnout. A jelikož jsem si právě říkala, že tu energii mám tak hezkou, takže natočím záběry a konkrétně se spolu podíváme na to, co je uvnitř tady toho Giving Friday DM boxu. Já teda strašně moc děkuju, že už jsem u vás známá tím, že ty DM boxy miluju, protože několik lidí mi napsalo, Veru, je novej DM box. Byla jsi pro něj v DMku. A dneska už je teda o několik dnů později, kdy byl Black Friday už před pár dnama. A jelikož jsem šla kolem DMka a viděla jsem tam ty boxy, tak jsem měla i takovou tu náladu si fakt jít udělat radost a ten DM box si koupit. A co mě ještě víc potěšilo, že jsem měla na kartě body a box stál 200 korun a já jsem měla na kartě 400 bodů. Takže ještě 100 korun jsem měla slevu, takže za tohle jsem dala 100 korun. A s váma se teďka chci podívat, co je uvnitř. Holky z práce byly zvědaví, co tam je. A tak jsem jim řekla, ať se klidně mrknou, ale ať mi neříkají, co je uvnitř a zase mi to zabalí, že já si to jednoduše chci pak otevřít sama a mít z toho překvapení. Takže se jdeme podívat. A jinak já vám ukážu ten obsah boxíku a když vlogmas vydám v neděli tady ten druhý, tak třeba ještě budete mít štěstí a ten box tam ještě najdete, protože v DMku, kde jsem byla já, tak těch boxů bylo ještě hodně a právě potom ještě kolegyňky si to teda taky šly koupit ten box, protože uznali, že obsah je fakt skvělej. A já vám určitě i do videa dám potom tu konečnou cenu, které jsem se dopočítala. Takže jdeme se spolu teda podívat na obsah boxu, jelikož jsem fakt říkala, že v prosinci natočím pouze vlogmas, tak to zahrnu semka. Jo, a ještě chci říct, že já vůbec nevím, co v tom boxu je, protože já jsem sice viděla dvě fotky na Instagramu, ale já jsem to rychle překlikla, protože jsem nechtěla vědět, co tam je, kdybych náhodou si to chtěla koupit. A jako první věc, kterou tady mám, tak je tady ta tropická vůně. Aha, tak to je bomba, to je do zásuvky, koukám. No tak z toho jsem teda hodně nadšená, protože to si myslím, že to je taková drahá záležitost. Glade Electric Oil, inspirován uvolňujícími procházkami po pláži, vůně z tóny monokvětu a kokosového mléka. No tak na to se teda moc těším. A určitě hnedka vyzkouším. Z toho jsem teda jako hodně nadšená. O, potom tady mám shampoo bar. To zřejmě bude taková ta kostka. Aha, tuhý šampon pro barvené vlasy. No, tak je to od té řady Love Beauty and Planet. Na to jsem teda taky moc zvědavá. Jo, tak to se teda jako fakt hodně povedlo. Je, jsem ráda, že od Vaseline je tady krém na ruce, protože tady tu značku mám hodně ráda a jeden krém na ruce už jsem měla. Chválím, že je to poctivě zabalený.
a krémy na ruce od Vaseline jsou výborný, takže super, to chválím. Tak teda je tady i reklama na ten Glade. Jo, tak tohle je fajn, to se určitě taky hodí tady teda na záchody Domestos, limetka a cedrový dřevo. No, něco tady z toho balíčku tak jako voní. Je, tak to se taky určitě hodí, tady ta stříbrná svíčka, no tak to je paráda, z té jsem teda nadšená. Potom tady mám ubrousky na zachycení barev a nečistot. To je do prádla. Já ty ubrousky mám strašně moc ráda. Já mám ubrousky bělící na černý i na barevný prádlo z e-shopu Drogerie zde a od té doby, co je mám, tak je pravidelně přípravně používám, protože opravdu se mi to prádlo nezabarvuje a tady v tom je teda 24 kousků, takže tohle určitě taky využiju. Potom z řady Garnier Bio, tady mám vyživující sprej s arganovým olejem Bio a vodou z chrpy, Bio pro suchou a citlivou pleť. A koukám, že se to má aplikovat ze vzdálenosti 15 cm na obličej. Aha, tak to je takovej teda vyživující sprej. Tak to si myslím, že to budu používat večer. A řada Garnier Bio je kosmetika, která mě fakt překvapila. Já už minulý rok jsem si nakoupila asi 4 produkty a určitě jste je mohli vidět u mě ve videu, protože jsem na ně dělala i samostatnou recenzi. Tu vám klidně nalinkuju do popisku a tady ta řada se jim fakt jako moc teda povedla. Potom tady mám tekutý čajový extrakt, bylinný porcovaný, no tak fluidum té imunity, biozázvor, šípek, echinacea, citronová tráva a rooibos, tak na to jsem teda moc zvědavá, jsou tam 2 kusy, takže na 2 čajky, bomba. Jo, musím říct, že po hodně dlouhé době se teda DM-ku vyznamenalo, protože obsah boxu je naprosto fantastický a teda ještě nekončím. Potom tady mám Aloe Vera Original vodu, tak to jako taky vypiju. Je prémiová tofu paštika toskánská, no tak tu si teda moc ráda dám. Já v poslední době mám docela dost jako chutě na paštiku. Včera se mě kolegyně ptala, Veru, co jsi měla k večeři? A já jí říkám chleba s paštikou a úplně jsem se tomu smála, nejradši mám asi s brusinkou, takže tady tu moc ráda teda ochutnám. Pak Raw Energy tyčinku, známá firma, tahle mi chutná, zvláčňující balzám na rty od Astrid. Astrid moje oblíbená kosmetika a balzámky mám ráda, měla jsem jich už několik a poslední věc je tady ta tyčinka. No tak na to, že jsem za tento box dala 100 korun, a mám tady naprosto fantastický produkty, protože jenom tady tohle podle mě bude stát 150 až 200 korun. Takže pokud máte možnost, tak určitě do toho DMka utíkejte. A jinak teda, kdo jste DMbox koupil, tak mi dejte vědět, protože víte, že já DMboxy pravidelně natáčím na YouTube. A musím říct, že to byly poslední dobou hodně slabý odvary. A tohle je teda mega parádní, jakože jsem z toho nadšená, fakt mě to všechno udělalo radost a úplně všechno využiju, takže bomba a mega chválím. Já jsem si dneska přišla srandovně, když jsem šla z práce, protože jsem táhla 3 balíky. A dalším balíčkem, který mi teda přišel, tak je tento balíček z e-shopu Siberica, dám vám odkaz určitě dolů do popisku. A já jsem vám taky v nějakým vlogu ukazovala šampon, kondicionér a peeling, který mě právě z e-shopu v rámci bartrové spolupráce přišel. A šampon a kondicionér mi moc vyhovuje, to je kosmetika, kterou si teda pochvaluju a ráda používám. Akorát ten peeling mě osobně vůbec nesedl. Mně nevyhovuje ta textura ani vůně, takže jsem právě psala, že na ten peeling teda mám takovejto názor, je to teda můj názor a právě, že se mi moc líbila ta reakce, že mi teda zašlo ještě jeden peeling, abych měla třeba porovnání na tu recenzi. Co se týče teda balíčku, tak vidím, že je tam mnohem víc věcí. A jako první tady teda tahám biotin, který si myslím, že slouží na podporu nehtů a vlasů, což teda já uvítám, protože moje nehty jsou teďka strašně slaboučky, to je mě úplně tak líto.
Potom tady teda mám body cream, takže to bude krém na tělo pro všechny typy pleti, taky od značky Natura Siberica, na to se teda moc těším, je to krásně zabalený. A tělový mlíka teďka na zimu jsou určitě skvělý produkt. Tady pak teda vytahuju ten tělový peeling, který teda tady koukám, že je veganský. A je to tělový peeling ve verzi bambucké máslo, takže moc se těším na porovnání a jsem zvědavá, jak mi bude vyhovovat tento. A potom tady teda mám ještě sprchový gel s vůní kokosu, taky veganský. Takže to je super a ten určitě moc ráda vyzkouším, takže strašně moc děkuju za takovýhle skvělý překvapení. Ještě mi to nedalo a otevřela jsem teďka ten tělový peeling. A koukejte na tu texturu, mě to připomíná, když bych rozšlehala vnitřek Kinder Buena. No tak to bych si teda teďka to Kinder Bueno úplně dala a myslím si, že tady ten peeling už jako hnedka od prvního pohledu pro mě bude určitě lepší. Protože vidím, že ta konzistence právě je taková, jaká mi obvykle vyhovuje, taková hřitší. Já jsem si teda ještě všechnu tu kosmetiku rozdělila a ten kokosový sprchový gel voní příjemně. Líbí se mi, že ta značka má fakt takový krásný obaly. Docela mi to připomíná i takový vánoční balení, takže si myslím, že by to bylo hezkým dárkem. A na to tělový mlíko jsem koukala, že má být teda rozjasňující nebo rozzařující, což teďka pro mě se úplně hodí. A líbí se mi, že to má hodně zajímavý obal a taky je super, že to posílají teda v papírové krabičce, což zase, když byste někomu dávali jako vánoční dárek, tak už i tak je to teda hezky zabalený. Takže moc děkuju za zaslání a určitě se těším na testování a v nějakých dalších videích vám řeknu recenzi nebo na Instagramu. Upřímně se omlouvám, že teď mám vlas. Upřímně se omlouvám, že ty vlogmas jsou za takových horších světelných podmínek, ale upřímně já teďka nemám vůbec šanci natáčet přes den, kdy je světlo. A proto teda doufám, že tady tohle omluvíte. A když tak na sebe koukám, tak je teda 9:30 večer. A jinak ty vlasy? Tak to jsem já, hárošáček. Když jsem si ty vlasy teďka umyla, trošku profoukala a právě přemýšlím, že ideálně bych zase potřebovala keratin, protože to je pro mě neskutečně pohodlný, když mám ty vlasy rovný, protože tohle já jsem teda viděla u Andrejky na Instagramu, že natáčela video s takovým kartáčem, po kterým měla ty vlasy úplně nádherný. Takže na ten kartáč já se chci určitě podívat a že bych si ho potom koupila, protože mě to jako naprosto zaujalo. A pokud budu mít takový vlasy, tak budu nejvíc šťastná žena. Takže pokud i vy jste tady tento typ pracochejla a chtěli byste mít krásný vlásky, jako měla Andrejka na videu, tak určitě na její Instagram koukněte. Dám vám tady do popisku její nick. A jak už jsem říkala, mám dobrou náladu vám ukázat obsah balíčku, který mi dneska přišel. A stejně tak, jako jsem nevěděla úplně tak o tom balíčku od Siberiky, věděla jsem, že teda mi mají posílat tělový peeling, ale nevěděla jsem kdy. A potěšila mě i tak ostatní kosmetika. No, tak teda ještě mi přišel právě balík z e-shopu Drogerie Zde a já jsem nic neobjednávala, víte, že já s nima mám taky navázanou barterovou spolupráci, mám na YouTube spoustu videí a mám ty produkty strašně moc ráda, ať už se jedná o věci do domácnosti nebo nějaký svíčky nebo kosmetiku a taky mají výborný dobrůdky. Takže mě samozřejmě moc potěšil ten balíček. No a jinak chci říct, že je teda 9:30, což už jsem jako říkala. Ale já jsem si umyla vlasy, dala jsem si krém už na pleť a celkově už jsem se tak nějak připravila na spaní, dala jsem si tady svůj teplej svetr. A chci vám teda ještě takhle večer ukázat obsah toho boxu, protože nevím, kdy potom zase třeba budu mít čas se dostat k natáčení.
A jdeme se teda podívat, co v balíčku bude, protože tohle je právě, si myslím, snad první balík, že nevím, co tam je. A jednak teda tady mám dopisek. A koukám, že tady mám teda věnování, takže za to jsem strašně moc ráda. A právě teda mi tady píšou, že mi chcou adventní čas zpříjemnit překvapením od drogerie. Takže za to jsem teda strašně moc ráda. Děkuju. A jak píšou, že doufají, že mi balíček udělají radost, tak já věřím, že určitě jo. Takže strašně moc děkuju, to si vážím. A jdu se teda podívat, co tam mám. Tak, jednak jsem tady našla takovejto hadříček, tak ten má takovou veselou barvu, takže ten já určitě upotřebím, to je super. No a potom teda mrknu, co tam mám, já to budu rozbalovat potom, protože bych tady na to šustila. Každopádně tady mám Sidolux, tady s tou vůní, i když já tam možná pak vložím zkrácený záběr, anebo ne. Já aspoň takhle to teda otevřu, protože tohle bylo snadný. Chci si přičichnout, zajímá mě ta vánoční vůně. Je, to voní fakt jak Vánoce. Já tam cítím skořici, jablíčko a taková teda ta vánoční vůně. Takže to jsem strašně moc ráda, to se mě určitě bude uklízet líp. Potom tady mám teda zázračnou čistící růžovou pastu, kterou já už taky používám. Já teda tu růžovou pastu mám ve velkém balení a jelikož právě tu pastu už doma mám, tak tady tohle asi dám mamce, aby si to uklízení taky užila. Potom mi teda poslali svíčku, za což jsem moc ráda, protože já jsem teďka hodně svíček dopálila. Takže určitě jsem ráda za takovej dáreček, jinak za balíček strašně moc děkuju, vůbec jsem to právě nečekala, že nějaký takhle vánoční dáreček dostanu. A je, tak to voní teda moc nádherně a ten obrázek je krásný. Takováhle boží svíčka, Moody Fireplace. Tak to voní fakt krásně a vypadá navíc nádherně. Takže na tu se teda strašně moc těším a tu svíčku právě, kterou z drogerie zde mám, tu jednu, tak taky jsem ji v nějakým unboxingu nebo videu ukazovala. Už mi tam zbývá trocha a jsem s ní strašně moc spokojená, protože za pár korun a provoní nádherně celý byt i krásně hoří. Přijde mi, že ta svíčka, kterou z toho e-shopu mám, tak právě hoří líp, nebo udělala líp to jezírko, než třeba ta jenký, co jsem vám ukazovala. Potom tady mám teda taky od Sidoluxu v té vánoční vůni. No, asi to neotevřu, každopádně tady tohle bude vonět určitě stejně jako ten univerzální čistič, který teda já ráda používám na to, když umývám zeme. A nebo i když si to dám do kyblíku a právě i když jsem umývala okna, tak jsem taky udělala to, že jsem si do kyblíku dala Sidolux a umyla jsem okna. Tohle byla první část a potom jsem to klasicky teda vyčistila. A tady tohle je Sidolux na dřevo, plasty a sklo, za což jsem ráda, protože mě už bude docházet tady ten spray, který teda mám v jiné verzi. A potom tady mám dobrutky. No, tak ty si dám. Ty se určitě budou hodit a já jsem stejně mlsou mocnej. Já miluju sladký, takže asi je vám jasný, co se mi z toho balíčku líbí úplně nejvíc. Jinak teda fakt strašně, strašně moc děkuju. A já když se balí to moc poctivě. A tohle je teda, už jsem vám říkala, že já miluju čokolády s příchutí Oreo a zrovna tento týden jsem si pochutnávala na té Oreo čokoládě, kterou mi právě dala Anička. A já jsem na tu čokoládu úplně zapomněla a jednou večer, když mě popadla chuť, tak jsem tu čokoládu objevila.
a byla jsem z ní strašně nadšená. No takže ta padla. A jsem teda ráda, že tady mám další White Oreo čokoládu. A značku Cadbury znám, já když jsem byla v Londýně, tak jsem tam čokoládky nakupovala. Takže teď trošku, když tu čokoládu vidím, tak na ten Londýn vzpomínám. A Londýn mám strašně ráda, je to fakt moje oblíbené město. Byla jsem tam dvakrát, jsme tam byli. Myslím, že jo, takže na tu se strašně moc těším. No a potom tady mám takovou roztomilost, takovej KitKat mini pidi, který teda bude plněný asi lentilkama. Ne, lentilkama ne, prosím vás, já už jsem fakt unavená, už jde vidět, že je hodně hodin, ale tady jsou světýlka a já jsem si myslela, že tam jsou lentilky, jo, no tak nic. Ale bude to asi nějaká sušenka počokoládovaná. Tak to jako budu strašně moc ráda, takže děkuju za fantastický balíček. Moc mě teda potěšili jak dobrůdky, tak úplně nádherná svíčka. A i se pustím do toho pořádného vánočního úklidu, no. Takže strašně moc děkuju. Krásné dobré ráno. Já teda jsem se rozhodla, že ještě natočím něco k tomu včerejšímu záběru, jak jsem vybalovala ten balíček z drogerie zde a mohli jste vidět moje vlasy. Já jsem si uvědomila, že já jsem potom včera, když jsem si je začala foukat, tak jsem tam nedala ani žádný sérum nebo to hedvábí z Douglasu, který já si kupuju. Takže proto i tam jako jsem fakt řádný racochejl a hlavně já nemám žádný velký kartáč, takže já si nedokážu ty vlasy vyfoukat dorovna, proto to prostě tak nějak všelijak uschlo. A tady tohle jsou teďka vlasy, které já jsem si vyžehlila. A co se týče žehlení vlasů, tak já si vlasy žehlím maximálně jednou za týden. Vlasy si myju po 5 až 7 dnech, spíš teď jako až po těch 7. A právě, že bych si určitě ráda koupila ten hřeben, kterým bych si to vyfoukala dorovna a už jsem ty vlasy nemusela zatěžovat žehličkou. A já právě, když si ty vlasy žehlím, tak je to max fakt jednou za týden. Někdy si je nežehlím vůbec, protože to vyřeším tak, že si právě dávám ty hady do vlásku z rosmena, co jsem vám ukazovala, takže mám ty vlasy zase hezky natočený, nebo někdy si udělám trdol, tím pádem se to tam pak nějak rozleží. Ale určitě vždycky nějak potřebuju ty vlasy upravit a věřím, že když budu mít kartáč velký nebo i prostě jakýkoliv velký kartáč, takže tím, když bych si to vyfoukala dorovna, tak jako musím to dělat takhle, protože asi je i spoustu holek, co si to prostě jen tak jako vyfouká a mají ty vlasy rovný. Ale já teda to nejsem, já je spíš mám takový prostě krepatý, když si to vyfoukám jenom takhle. Takže určitě potřebuju zásah hřebene a zásah nějakých uhlazujících prostředků. No a jelikož jsem koukala, že to video už má přes nějakých 30 minut, tak asi to tady i zakončím a další materiály budu natáčet do toho dalšího Vlogmas. Takže já vám moc děkuju, že jste na tento druhý díl koukali. Určitě budu ráda za jakoukoliv vaši zpětnou vazbu. Hlavně se opatrujte, mějte se hezky a ať se vám daří. Ahoj!